Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22, konkrétně z mapy Department Haut-Beileron. Haut-Beileron je 3. březnový den, 7 hodin ráno, kohouti přestali řvát, sluníčko začíná pálit, tady ty kytičky začínají krásně vonět. Já mám zastavený čas. V minulých epizodách jsme sekali trávu, pardon, jednak na siláš, jednak na seno. Mně to dneska mluví. Mně to dneska mluví, tak se rozmluvíme takhle, dvordíku, hezky. No a pak jsme teda jedno pole zvorali, vypleli, jo. A dneska bych tam rád nastrkal do půdy cukrovou řepu. Ale rozhodl jsem se, ona je na to vhodná doba, teda mezi náma, jo. Takhle je tady vhodná doba. Takže, že bychom dali slunečnici. Ještě si tady zřídili jedno pole. A jaký jiný pole tady, než třeba pole 69, kde se právě nacházíme. To pole patří Jeanovi Cuvierovi zatím, ale myslím si, že nám ho za nějaký mega a pár drobných prodá. Co? Půjdeme do toho? Já si myslím, že bychom mohli. Mega zbyde nám 200 tisíc plus minus. A máme 3 dny na to, abychom to zvládli. Jasně, pojďme do toho. Tak, pole je naše. Já se vlezu takhle sám do sebe. Krásný pole máme. Takže teďka tam vyšleme, nebo nevyšleme. Hele, co máme? Co máme za možnosti? No já myslím, že možnosti máme. Vlezem tadyhle do našeho fentíka. Ne, vylezeme z fentíka. Ještě jednou se juknem na to pole, který jsme právě pořídili. Hele, velký herbicid. Já myslím, že když to vezmem kultivátorem pro jistotu, anebo to rovnou nastrkáme, jo. Hele. Moment, stát. Já si zas nepamatuju, no, jak máme kultivátory, sazečky. Jo, sazečky, jasně, jasně. A ta si přihnojuje, takže to bude perfektní, perfektózní, úplně perfektózní. A sazečka. Hele, co je tohle to? Tohle je sazečka, ne, to je sečka. Secí stroje, já potřebuju sazečku, tu máme tadyhle, dobře jsem si nacouval. Tak, hele, čup. Ona modrá je dobrá, ale pak máte rozpoznat, co je co. Tak pojedeme nejdřív na 69. Tam bych chtěl dát tu slunečnici, jasně. Jak máme nastavenou tu sazečku? Pozdě, brzy, přihnojuje si perfektně. Takže to dáme jako nakládku.
Seník, ne, seník určitě ne, jede se, tohle to zavřen teďka. To se dělá přes multisilo. A teďka nevím, buď outsipke, nebo jenom, to je jedno, uvidíme. A tady teda pojedeme na pole 69, který si v zápětí nalajnujem. Teď jsem přejel, kecám, kecám. Tak, jdeme lajnovat. Teda lajnovat, vytvořit úkol. Nalajnovaný to je, hele, šup. 1-3 na řádku, podsouvnutí, vypočítat. Počítáme. No, tam se projedeme na krásně. Na prvním bodě. Na prvním bodě dočasná trasa. 69, sazečka 12 metrů. Jo. 0,69, sazečka 12 m. Šup. Je. Hele, jedem. Pustíme čas samozřejmě na trojku. Tak za 30 vteřin uvidíme, jak to máme nalajnovaný. Vnitřní cestu jsem zrušil k té násypce, protože tam nešlo se vytočit. Tak tam musí zajet takhle venkem. Všimněte si prosím po levé straně, nebo na levé straně, jak krásně jsem umístil ty Včka, jo? Dekorativně, dekorativně. Je, tam jsem to umístil nějak do větví. No, třeba to nebude vadit. Třeba ne. Pecka, pecka, jedem. No a A je potřeba zase začít svážet a rozvážet palety. Takže tadyhle ten pojede pro jabka a tak dále, prostě to nesmí nějak jako tadyhle se vynechat, takovýhle věci, jablka vlevo a vozíme to semka, pojedeme jednou tutově, tak šup, to tam máme dál, no Ježkovi oči, že o tom vůbec mluvíme, hele, moment. Hnojivo, hnojivo, 14 400, 14 400, máme hnojivo vyrobené, máme, takže prosím, ať na to nezapomeneme, statek 4, hnojivo out, multisilo in. Jedna jízda. No ty jeď pro močku. Hele, ale stůj. Vem to nejdřív k prasákům. Močůvka. Jedem. Kudy jedem? Dobře, jedem. Tohle nebude dělat nic zatím, tohle taky ne, tohle no mlíko, jasně. Kam jsme vezli? Mlékárna Delune, takže pojedeme do velké mlékárny tentokrát. Kravín, out, jedem. Voda, no je.
Vodu berem tadyhle u Žardéna, ale jedeme nejdřív na trojku do dřeva. Tak. Tak a teď se tadyhle, když už jsme tady, kouknem. Krmivo majčunici. A jak je na tom naše továrna? O, hele, kukuřice není. Páni, a mám já nějakou kukuřici ještě? To zjistíme tady. Hele, máme, no, 3552 litrů. Ve skledu všeho. Bezva. Kukuřici. Yes. No, pěkně bobtnat. Takže tohle to zatím necháme. A tady to uděláme takhle. Vezmeme fůru hnojiva. Hnojivo, hnojivo, out, pojedeme sem nahoru, jednu fůru, jedem. Valtra, Valtra, počkej. Pro tu nic nemáme, pro mazíka nic nemáme, tohle ne. Jo, ten bude pomáhat s vodou, velkýmu. New Holland zatím nic, to je skleníkovej. Ten nám dojede, prosím, pěkně pro vejce. Kurník out a odveze je do pekárny. Do malý pekárny, jeden. No a tenhle ten veme med a jede do lízátkárny, hele, to nám to odsejpá, co? Akorát, že na ten med ho musíme takhle navíst. To tady dělá tenhle? Proč nikam nejede? On minul. Je. On prostě minul. Ale to je divný. Já tam nemám hnojivo. Přísahal bych. No takhle, pšenici tam nemám určitě. Dobře, tak to naplníme ručo tohle, jestli se to povede. Jo. Ale proč to nenabral do té Tatrovky, ta jde do té 815, ne, on chce jít někudy jinudy úplně. To nám ten den hezky začíná. No, ono je někdy lepší to nekomplikovat. No ještě, že nám tam aspoň něco nechal. Tak, tady to hezky nakrásně vyložíme. A jedem teda pro mrvu, ale zase nejdřív k prasákům. Hnojivo in, mrva. Jo, no jo, no, mrva. Dobře, dvordíku. Tak a teďka konečně se vrátíme tadyhle k tému. A pošlem ho s tím medem. A pak bych chtěl taky vědět, co dělá
Co dělá sentík s tou sazečkou? Kam jsme říkali? Do lízátkárny. Jedem. Tak, tohle nic, tohle nic, tohle nic, tohle nic, nic, nic. Jo, tady zase někdo zapomněl nechat pustit tadyhle kurz pleje, dobře. Teď si vůbec nejsem jistý, jestli jsem to nejdřív neměl vyplít. Napište mi to, když tak. Nebo opravdu protáhnout tím kultivátorem, i když tahle ta sazečka by si s tím měla poradit. Uvidíme, když tak to tipnem. Teda ono bude chvilku trvat, než tam dojedem. Jú, my budeme mít slunečnice. Tak. Já složím hrdlo. Hele, na minimapě už vidím startovní bod. No, ono je to velký pole. Jestli jsem se nějak neunáhlil. Uvidíme. A teď mě tak napadlo, že jsem neskontroloval, jestli mám osivo v tom multisilu. Tak co, vyjde to? Jo, perfektně. Akorát tam vidím nějaké kamínky. Ale to je jedno, ty tam můžou vydržet, to jsou malé kamínky. Hodina 15, dobře. Jo, hele, šup. Ty můžeš teda jet. A ty, kámo, se stavíš v obilným mlýnu pro mouku. Tak, co tam máme dál? Voda? No jasně. Tady to musíme vytočit růčo, protože ten man se tady nevytočí, no. Malej rejt. Malej rejt. Teďka kolik je, aby na nás nezačal zase útočit tamhle ten červeno-bílej dálek. Jedeme voda, to znamená žarden. A teďka vemem ovce. Ne, prasacka. Jedem. Hnojivo za 55 sekund. Proč jedeš žarden balíky? Kam jsem ho to poslal? Měl jet sem? No, 4 minuty 40. Mně to opravdu dneska jde. Vezem vodu. A vezem, pecka. A vezeme ji, všimněte si, prosím, správně. Do dřeva. Necháš tu značku. Nenechá, nenechaj, nenechal. Škoda, škoda. Tak, mlíko, jedem. Fujky. Dobře, takže můžeš jet, prosím, pěkně do Kravína.
promočku. Hele, a vem to dvakrát do toho kravína, jo? Tak, tady teďka nabereme mrvu. Tak ještě juknem, jak to vypadá s těma, s tou VIP zakázkou. Tadyhle 9 kusů 15 měsíčních berkšírských, jo. A my tam máme nejstarší Berkshire, tadyhle, hele, Berkshire. Jednak tady máme 4měsíční a jednak 10. Pecka, 10 kousků 10měsíčních máme už, jo? A oni se nám začnou za chvíli množit. No hele, reprodukce nula zatím. Pozor, pozor, tadyhle hele, nějaký už se nám chtějí množit. Ne, to je puberta. Jasně. Jasně, puberta. Jo, a tady teda můžeme dát... Kolik toho nabral? 4 kubíky, no proč ne? Kravín, mrva, jeden. Jenom jednou, pač dvakrát se to tam nevejde. A sakra. Běží, jo. Jak to může běžet, když tady máme jednu paletu? Hele. Dvordiere, ty koni, kam jsi ho to poslal? Ach jo. Jablka out. Vidíte to, lidi? Tak mladý. Tak, jak to vypadá tady? Dobře, asi dobře. Těch šutrů se zbavíme při další orbě. Nebo po další orbě. Vyrovnané řady techniky, jo? Perfektní, úplně, úplně perfektní. Hele, nějaký zakázky? Když už jsme tak u toho třeba nějaký... Ne. S trávou nic, škoda. Stojí lízátka. No jo, no. Hele, tak lízátka... Lízátka teďka necháme na pokoji a sjedem tadyhle teda zase ze dřevem. Statek 3, wood out, jak máme... Parkování, zaparkovat, nezaparkovat a tohle to se vozí do paleťárny. Ne, to jsou prodeje dvorníku, palety in. Co jsem to udělal? Takže ještě jednou. Palety, palety in. Jo, pecka, jedem. Poslední jízda, jeden. Máme, jasně, co? Širok nám dochází, ječmen nám dochází. Počkej na mě. Počkej, ať to nemusím proskákávat celý znova. Tak, pecka. Jo, ten tankuje vodu. No, takže počkej, ječmen nějaký máme, tuším. Ječmen, no jasně. Ten máme ve skladišti všeho a čirok. Ten tam máme taky, doufám. No jasně. Takže kámo. Kámo, jednu várku odsuď. Sem. Ne, sem. Mlékárna, jo. A jedeme s ječmenem, ale říkal jsem jenom jednu jízdu. Jedem. Jedem. A jedem, pecka. Jo, tady jsem chtěl tu pšenici. Tady voda, dobře.
Takže můžeme to poslat na sady, sady, sirup, voda, jedem. Tadyhle toho taky odešleme, ať se nám to tady nekomplikuje. No, vypadalo to jako trojstranná korba. Bohužel, umí jenom dozadu. Řidič stojí, malá pekárna. Dobře, počkám. Třešně chtějí. Tak jo, no, když je chtějí. Hele, nemáme nějakou sekeru? Já myslím, že má... Ne, nemáme už. Dobře, dobře, už jsem to splatil. Tak, pecka. Hele, kámo, a teďka to vemem v obráceně. Ty si jedeš tadyhle do... Já vím, no, jedeme do skladiště všeho. Povezeme to. Státy. Kam jsem jí chtěl odvíst? Já vím, že jsem chtěl vést pšenici někam, ale už zas nevím kam. To je dobrý, no. Nebo ne, moment. Ne, kukuřici. To bylo dobrý, tohle, no. To byl výpadeček lidi, to bylo v pohodě. Prasákům, prasečák, kuk, pšen, jedna, jedem. To byl výpadek, to bylo hezký. Tak, voda. Stát, skleníček, in, jed. Mlíko. Statek 4, parkovat, hned. Hele, ale teďka moment, ještě, ne, tohle nechci zrovna, krmciš. Ne, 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 ne. Já se potřebuju na něco podívat teďka a k tomu nutně potřebuju si připřáhnout tohle. Jo. Tak tento taky neumí. Já jsem myslel, že tímhle odvezem to sušený mlíko. Neodvezem. Tímhle taky ne. Jo, to je lepší tohle, jeď. Jediný, co to umí, je tohle ten mrňavej.
Jediný, co to umí, je ten mrňavej. Ale to je v pohodě, já šáhnu teda do nějakého modu a zařídím to. Takže teďka uděláme malou pekárnu a to vezmem do Multisila. Jedem. Co? Dobrý? Pecka. Tak jedem ke koňům teďka, nebo kovcím. Ke koňům. Jedem. Jo, hele, no a tadyhle si blokujeme. Nestíhám. Tady to musíme nakoupit. Jedem. Ten to taky neumí. Krucíš. Stojí palety in, počká. A nebo tam doskáče, ono je to, hele, to je taky. Jup, tohodle vemem, jablka in, long, jedeme, ano. A jedeme rovnou. Ten se jede uklidit. Ten nám konečně dovez tu mrvu. Ne, močku, tenhle veze mrvu. Jabka, dobře. Jak probíhá setí? Dobře. Rovnou to plejeme, aspoň doufám. Nebo tam budeme muset vyrazit s plečkou. Plevel rostoucí plečka. Dobře, ale aspoň tam nemusíme jezdit s herbicidem. Phoenix stojí. No jo, no tak počkat. Vidíte, že dělám na tom. Palety out a teďka nevím, kam je odvíst. Teďka nevím, kam je odvíst. Juknem. Juknem do produkcí. Co třeba sem? Tady jich je hodně. No, sem by se nějaký hodili. To do slunečnice, tam maj. Pekárna. Maj. No, nic moc. Tady maj. A co třeba jabkám? Hele, jabka, kde máme jabka? Ty byly někde nahoře úplně, že jo? Ne. Kde je sad? Tadyhle. Jabka máj, třešně, olivy máj. No jo, tak s tím jedem. Tadyhle do pekárny. Malá pekárna. In. Jedem. Jo, všechno. Takže se stavíme ve velkém cukrovaru. Jedna jízda, jedem. Tak, koně máme, ovce, voda. Jedem. Páni, to je provoz tady. Ten veze tu kukuřici prasákům. Jasně, lepecka. Tady se necháme dovést na parkovací místo. Já mezi tím svlažím hrdlo. Tak a chci vám lidičky všem moc poděkovat. Poděkovat za to, že se stále víc a víc díváte na má videa, že na ta videa stále víc a víc reagujete svými lajky, dislajky, komentáři, že
ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a kamarádi. A konečně, že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Nejvíc mi samozřejmě pomáhá právě to přihlašování se k odběru. Jasně, že jo. A tak bych vám opravdu za tu vaši zpětnou vazbu, ať už je jakákoliv, chtěl moc a moc poděkovat. Strašlivě moc mi na tom záleží. Víte, že takhle to, když si povídám s váma, když si s váma povídám při natáčení videa, tak je to jednostranná konverzace. Zatímco, když mi napíšete komentář, tak si můžem povídat víc. Takže lidičky, komentáře, hrňte to do mě, fakt si to rád čtu, rád na to odpovídám. Tak, tadyhle toho, jo, no to jsou, jasně, ne, to jsem nechtěl. Toho jsem chtěl jenom poslat dál. Pak jsme řekli, že doveze tu mrvu dvakrát, močku, ne mrvu. Tak a tadyhle toho musíme odchytit, až to tam nahrne. A parknout, aby nepřekážel. Ty 815 to neumějí, no. Ty, hele, a neumí to, to už jsem se asi díval, že jo. Ten umí tadyhle to sojo, ale neumí mlíko sušený. No, no to, a to by se zrovna hodilo, člověče. To by se zrovna hodilo. Řidič stojí. To já jsem to nemohl přečíst vůbec, kde stojí. Tady pojedeme do malý do velký mlíkárny. Ale musíme nahoru dvrdíku, takhle nahoru roluj. Ale zastavíme se v džemovně. Tak a já chci... Dobře, dobře, dobře. Ty jeď. Ty nic, ty si to tam vyřiď. Ty vezeš ječmen. A tady jsme nasypali tu kukuřici. Nasypali, ale chci se na to ještě juknout. Tak, pšenice, kukuřice. Hele, že bychom dojeli ještě pro jednu várku. Jak jde o prasátka, tak asi jo. Hele, tak to vem ještě jednou. A pak teda sjedem ještě... No, pšenici, no, tak jo. A tak ten už na mě nepočká. No jo, tak to vememe ještě jednou. Dobře. Hele, tady nám zase došly, no jo, chybějící materiály. Ach jo. Tak jeď, no. Došla nám cukrová řepa. Jo, pecka. Stát a jedem teda džemy. Tak kolik nám to zbývá? Ještě 55 minutek, jo. Nahráváme 39 minutek. Ne, to jsem nechtěl. Tak, dobrý. Hele, tak se chvíli svezem. Já myslím, že nám to docela odsejpá. Kdo vůbec řídí? Pracovník je za náma přišel z Erlengrádu. Tak jo, pecka.
Jo, a my teda přijde, nebo my, já. Vlezu tadyhle do New Hollanda. Jenom se válcovačky, no jo. Jo, tam budem potřebovat závaží, já jsem si to myslel, já si to nikdy nezapamatuju, proto se na to musím vždycky podívat. Tak, vezmeme nějaký závaží. Třeba, hele, modrý, jo. Modrý je dobrý. Stojí multisilo. No to vidíte to, lidi. A teďka jde o to. Já už vím kde, já už vím. Vzpomněl. Vzpomněl jsem si. Válcovačka by měla být, hele, tady, tady. Je tu? Je. A nějak se nám tiskne na list na balíky. To by neměla. Takovýhle vztahy na pracovišti, to ne teda. Tak, teďka to takhle přepnem. A vofafrně, aby jsme si neškrábli list, s tím zkusíme vyjet. Tak a tohle má 12,3. OK. Takže tohle to zatím necháme stát tady. Důležité je, abychom byli vždy připraveni. Tak a teďka nám to hlásilo, že furt někde něco stojí. No jo. Kravín voda. Jedem. Jeď rovnou. Kam jede? Ale on nemá jet pro ječmen, on to měl zapíchnout. Teďka jsem chtěl jet pro Čirok. No. Jo, dobře, ten veze tu kukuřici. A tady jsme dočerpali vodu. Takže jedeme třešně olivy. No a jeď se doplnit, no. Ale to furt není to, co nám někde. Tohle to je jasný, to je jasný. Jeď. 51 minutek. Hele lidi, já to udělám jinak. Já tady udělám takhle žánrový záběr. Proti již pokročilému, ne pokročilé slunce, to je blbost, prostě pro, ne, takhle, po slunci, takhle. A střihnu to. Takže zatím. Pracovník je, který za námi přijel až z Erlengrádu. Začal dělat souvratně, nebo začal sít na souvratích a má tam ještě 150 litrů z osiva, takže si pojedeme se doplnit asi, ne asi, ale bezpečně, protože za 25 minut tam toho nahrneme ještě spoustu. V pravém horním rohu vidíte, že se nám trošku změnily ikonky počasí. Tam bude, nebo respektive takhle ve 3 hodiny by mělo začít pršet. Do té doby bych měl rád zasetý obě dvě pole. Vím, že je to nadlidský úkol, ale zkusíme to. A zválcovaný. Aspoň jedno. Tady budeme ještě plít. Takže máme toho ještě až na hlavu. Tak, co se tu děje dál? Jo, ten už je připravený ku startu. Ten vozí cukrovou řepu do velkého cukrovaru, jo? Tam prostě sirupy se musí vyrábět. Musí.
A tady vezeme do skleníku jedna vodu a pak pojedeme domů. Tak a to je asi tak všechno, co jsme minuli jsme něco. Asi ne, člověče. Jo, tadyhle toho, no jasně. Já na něj úplně zapomněl. Jeď. Tak, hele. Dáme si takhle panorámata. Nebo uděláme letecký záběr z dronu, jo. To je krásná mapa tohle. Já prostě, já tuhle mapu miluju. Jo, přiznávám. Hele, tak to zase takhle, aby to vypadalo. Pracovníka je okukovat nebudem. Tak. Hele, kolik nám tam zbývá toho osiva? 110 litrů, no. Dobře. Dobře, tak ho necháme dodělat 110 litrů, jak dlouho nahráváme? 47 minutek. Dobře, takže v této epizodě dokončíme setí na poli 69, setí slunečnice. A další polní práce budou potom v dalších epizodách. Protože nemá cenu, já jako klidně budu natáčet 10-hodinový epizody, to je nesmysl. Ale ono pak strašlivě dlouho trvá zpracování, nahrání a já nevím co všechno. Takže se snažím opravdu jako držet to na té hodině, což je ještě snesitelný, ale pak už to jde opravdu. No, hele, 50 litříků, to dojedem nakonec. No, mohli bychom, mohli. Dobře, tak já tam nechám takhle tabulky. Jo, myslím, že to jedno pole tam dáme do těch tří. Takhle obě zasejem a jedno budeme mít zválcovaný. Čtyři, tři, dva, jedna. Je třeba doplnit. No jo. Tak složí cirkus, doufám, a jede se doplnit, doufám. Jo, opouštím pole. Pecka. Takže lidičky, já to zase jít střihnu. Jo, zatím. Pracovník je, začal sít na poslední souvrati, nebo na té vnější souvrati. To znamená, dokonce nám chybí, já nevím, plus minus 7-8 minut, nevím. To je jedno. Co nás čeká dál, ale ne už v této epizodě, takhle to řeknu, co nás čeká v epizodách dalších. No, každopádně, tohleto pole musíme zválcovat a vyplít. Než se ten plevel rozroste a my budeme muset použít nějaký herbicidy. Nerad je používám. Potom teda nás čeká ještě, teď jsme na poli 69, na novém poli. Čeká nás pole 92, kde bych chtěl zasít cukrovou řepu a tam je potřeba to zase zválcovat. Takže 3. listopad, nebo 3. březnový den, kouknem na čas, hele, 10:49, za chvilku to máme hotový. Počítám do 11, jo, a ve 3 by mělo začít pršet, takže to chci mít hotový.
Přesuneme se potom na to pole tady s tím na pole 92, akorát mu nesmím zapomenout říct, že tam má, že má síť cukrovou řepu, no to bylo dobrý, jak jsem tam na 62 chtěl dát travu a dal jsem tam pšenici. Ale tak co, stávají se horší věci a v lepších rodinách. Kdybyste náhodou měl někdo nějakou veselou historku o tom, co se všechno stalo v lepších rodinách, třeba v těch vašich, můžete to dát k lepšímu do komentů, ale lidi, prosím slušně, jo, tenhle kanál zatím se drží slušnou úroveň, co se týče mluvy, jo, tak jako tam by asi mohl být problém. Nicméně, říkám to pořád, těším se na vaše komentáře, já si je rád čtu, rád na ně odpovídám. Opravdu. Takže cokoliv máte, kdybyste chtěli vyzkoušet, jako Josef tady dá mě ty na dva mody, jeden už tady vidíte přímo před sebou, díky Josefe, děkuju, toho fentíka krásného a navíc šel o barvě, tělo, což je naprostá pecka. Prostě není důležitý, jaký má parametry daný stroj, ale jestli jde obarvit na modro, to je nejdůležitější. Potom se v tom vyznat je ta druhá věc. Všechno modrý a nevím, co je co. Ale to je jedno, prostě modrá je dobrá. Prostě kdybyste chtěli vyzkoušet nějaký další modíky, který bych tu měl nutně mít, napište mi to. Napište mi to, akorát nesmíte dávat do těch komentů odkazy, jo. Ono to neprojde přes filtr YouTube. Ale to je jedno. Prostě pište, lidi, mě na té vaší zpětné vazbě strašně moc záleží. Strašně moc. Já chci natáčet videa, která se budou líbit, která vás budou bavit, která budou bavit i mě. Jo? Já jsem říkal, tahle hra mě strašně baví, strašně mě baví natáčet, strašně mě baví to komentovat, i když chvílema, jak víte, plácám nesmysly. Jo, ale nic si nepřetá, nebo takhle nic dopředu neskouším ty nové mody. Prostě jsem, tak jak mi je Josef dal, tak jsem, nebo jak mě na ně Josef upozornil, tak jsem je nahrál a rovnou s nima jedu. Jo. To, stejně jako když jsem v nějaký předminulý epizodě, nebo kdy to bylo, pořídil ten úžasný návěs na obilí, jo, ten 60 kubíkovej. A tam jsme zjistili, že prostě má v obráceně blinkry. No, já myslel, že se zbláznil smíchy. Teď Ježíš Maria, to je krásný být takhle překvapený. Takže lidi, jo, prosím, pište mi. Nový mody, vyzkoušet mody, jasně. Něco dělám blbě, napište mi to. Napište mi to. Jo, stanu tenkrát, když ještě, ne, já se do medvědí navrátím, ale to chystám, až budu mít chvilku času. Teďka jsem na tom časově dost blbě. Vrátím se do medvědí, tak v medvědíně prostě stanu mě upozornil na to, že mám blbě, nebo ne, že, ale že blbě využívám zetory a že blbě za ně dávám vlečky. Jo, chyba, ano, hra to zkousla, ale zkušený farmář by to neskous, jo, takže proto mi záleží na té vaší zpětné vazbě. Jo, to protože říká, on to natáčí blbě, to umí říct každý, ale jako napsat to, co, hele, dvordíku, oprav si to, jo, a příště, jak to nevidím, nebo něco podobného, napište mi to, klidně. Vždyť nám jde o jedno, aby ty videa byly k něčemu. A ne jenom proto, abych já se tady ventiloval. Jo? Tak, natáčíme necelých 55 minutek. Tady ještě 3 minuty. Hele, měli bychom se krásně vejít. Měli bychom se krásně vejít tamhle na druhé straně toho pole. Je teďka zhruba, jo, vidíte stopku na minimapě, tak tam budeme končit. To znamená, tam za ty 3 minutky teoreticky můžeme dojet. Tenhle mlýn je prodejní, nebo to patří? Ne, to je prodejní jenom. Jo, jasně. To je vodní mlýn. Jasně, ano. To je vodní mlýn. Podle čeho jsem to poznal, nevidím tam palety.
A tamhle vzadu, jo, to je náš ovčín. A tam chováme vlnu. Třešně, u tety Emy. No jo. Jak to bude tenhle měsíc s prodejema? Hele, bavlna tu prodávat nebudem. Ne, nic takového. Med ne, slunečnicový olej půjde, ano, do hotelu Central, kam jinam. A já aspoň v zeleným, je v zeleným, člověče. Hnojivo prodávat nebudem, prasečí krmivo, ale ani. Jo, ale to sušený mlíko a doma Marisone, jo. No. No. Trvanlivý mlíko, ovesný nápoj, tofu a okaru. Ale okara má nějakou divnou cenu. Je! No, páni, tady takových věcí má maximum v březnu, jo. No to jsem teda na to zvědavý, ale prodáváme jenom ty, které jdou do zelený, třeba tady bageta. Jo, to teda, ale ta stoupá, ta cena. Uvidíme. 49. Protože kdybych to měl zase prodávat všechno, ten pátý den, tak to je prostě na několik hodin, takže jsem se rozhodl, že teď už začnu prodávat jenom to, co má v daném měsíci maximum. No a nám tady zbývá nějakých bratrů 50 vteřinek, což je tedy lidičky akorát čas na to, abych vám poděkoval za to, že jste se na tohleto videjko podívali. Jo, fakt, díky moc. A teďka už zase jenom tím standardním. Mějte se tedy zatím krásně, pište třeba básně, nebo ještě lépe, pište raději komentáře k mým videím. Ta videa pak můžete nazdílet, aby si ty vaše komentáře mohli přečíst všichni vaši přátelé a kamarádi a při té příležitosti se mohli kouknout na ta má videa. A já se budu těšit na vás, na vaše přátelé a kamarády u dalšího videa z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět nashledanou. Ahoj.